Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a mám tady hosta. No a nepředstavíš se? Dobrý den, ahoj, já jsem Milan Zářecký, jsem fotograf, 14 let fotím svatby, portréty lidí a v tuhle chvíli, kromě focení, jsem začal vyvíjet aplikaci pro fotografii, o který si tady budeme dneska povídat. Já bych ten rozhovor vzal ještě trošičku víc do široka. Dohodli jsme se s Milanem, že vlastně ten důvod, proč jsme se sešli, je to, že oba dva děláme aplikace pro fotografii, nebo v mém případě je to jako tým lidí. A vlastně ta motivace, proč si myslíme, že v téhle době je to zajímavé, je to, že jsme si prošli velmi specifickou dobou pro nás, pro fotografii, kdy nám nejdřív stát na pár měsíců úplně zakázal styk s klientama. Určitě. A potom v případě svatební fotografie nám sice teoreticky dovolili fotit, ale nevím, jestli jste zkoušeli u 200 svatebčanů odretušovat roušku, ono to jako úplně moc nejde. Takže zatím ten svatební biznis se jako velmi pomalu rozjíždí. Musím říct, že všechny svatby, co jsme měli naplánované v tom období, tak byly naštěstí odloženy, aby mohly proběhnout nějakým jako důstojným způsobem. Máš to stejně, předpokládám. Mám to stejně podobně, některé svatby se i rušily. Mám prostě třeba i na červenec svatbu zrušenou. Že se jako rozešli, že přišli na to, že vyloženě to stopli, že není možný sem dostat lidi z celého světa, takže to stopli a zatím nebyli schopni dát nový termín. Jedna svatba z května, ta se vlastně přesouvala na příští rok. A celkově jako cítím i jako menší množství poptávek na ty svatby a ten biznis dostal určitě velkou ránu, tak jako cestování, letadla a všechno tohleto dohromady. No a tady právě vidíme jakoby ten druhý rozměr. Jo? Jako krátkodobě nám zakázali fotit, což je nepříjemný, ale někteří z nás si odpočinuli, což není špatný. Ostatní si udělali aspoň nový webové stránky, udělali pořádek v portfoliu, vyčistili čipy a tak dále. Ale ten dopad bude dlouhodobější. Pravděpodobně přijde ekonomická krize, což znamená méně zakázek ve všech odvětvích. A máte 3 možnosti, jak se k tomu postavit. Jedna možnost je, že to pověsíte na hřebík. Znám fotografy, kteří si řekli, že už to prostě za to nestojí, nechali se někde zaměstnat a teď co dělají, já nevím, pokladní v Lidlu, to je prý docela dobrý biznis. Jedou jiný život. Upřímně tomu rozumím. Jo? Přátelé, pokud jste v té fázi, kdy uvažujete nad tím, že byste se stali profesionálními fotografy, tak nejlepší start kariéry profesionálního fotografa je si to rozmyslet, nedělat to. A protože pak vám fotografie zůstane jako příjemný hobby. V okamžiku, kdy z toho uděláte biznis, tak je to prostě práce jako každá jiná a má svoje krásný pozitiva a má svoje těžký negativa, prostě protože je to práce. Jo, takže pokud můžete, tak jako živte se něčím jiným a foťte pro radost, protože je to krásný. Začít jako pokladní v Lidlu a případně jako bokem začít fotit. Jo. Ne, v tomhle je Česká republika, myslím si, velice specifická, protože tady se podle mě mnohem víc lidí fotografií přiživuje, než živí. Což znamená, my jsme takový jako docela, myslím si, přizpůsobivý a kreativní národ. Fotografie tady má obrovskou tradici vůči jako řadě jiných zemí. Takže je tady spousta lidí, kteří se fotografií neživějí, mají nějaké zaměstnání, přestože krásně fotějí. A to focení mají jako hobby, který si na sebe vydělává. A když mají zakázku, tak si koupí nový objektiv, nebo nový tělo, nebo nový stativ. Jo? Nebo jedou třeba na fototrip, to je jedno. Vnímám to podobně. No, takže takových lidí je spousta. Pro profesionální fotografy, co se tím živějí, to není úplně dobrá zpráva, protože je tam pak obrovský tlak na cenu. Na druhou stranu si myslím, že je to strašně dobrá zpráva pro ty klienty, že mají větší výběr z těch fotografů a můžou si vybrat někoho, kdo jim opravdu vyhovuje. Nicméně, ať už se živíte nebo přiživujete focením, tak pokud se rozhodnete to nepověsit na hřebík, tak buď se přizpůsobíte tomu, že se ten svět změnil, že bude méně poptávek, že budou jiný, a nebo skysnete v takové té třetí kategorii těch fotografů, co jenom chodějí a lamentujou, jak to bývalo tenkrát skvělý, když. Jo, a znám řadu starších fotografů, co vzpomínají na ty filmové doby, protože tenkrát to bylo správně. Znám řadu fotografů, co vzpomínají na ty doby, kdy fotografie byla vázaná činnost a ty blbí amatéři jim nefušovali do řemesla, takže byla menší konkurence na trhu.
pamatuju doby, nebo pamatuju fotografii, co vzpomínají na doby před internetem, protože tenkrát to bylo správně a ten internet to rozbil, nebo Instagram to rozbil. Jako těch důvodů si můžete najít, kolik chcete. Ale oba dva se shodneme na tom, že ta správná cesta je prostě jít dopředu a přizpůsobit se. A v tom by vám mohly pomoct právě ty aplikace, na kterých pracujeme, protože vycházejí z těch nových trendů. A tvoje aplikace se jmenuje Wall Picture a ten název je návodný, myslím si, to se povedlo, což je úspěch, protože v dnešní době najít jakýkoliv jméno, který ještě jako není zabraný a je použitelný, je strašně super. A já jsem si s tvojí aplikací hrál a udělala mi obrovskou radost, protože jako řeší jeden z problémů, který pravidelně řeším. Když pitchuješ ten svůj projekt, to je strašně krásný český slovo, pitchovat. A teď nemyslím tu moravskou verzi pitchovat, ale myslím jako pitch, jako prezentace produktu. Tak jakou máš tu krátkou verzi? Když by si měl říct teďko divákům, co ta aplikace dělá, krátce, jasně. No, ta aplikace vlastně jednoduchým způsobem mě umožní pro mě jako fotografa fotku umístit na zeď klienta a poslat mu představu, jak ta fotka by měla být velká, jestli by měla být v rámu nebo neměla být v rámu, jestli v černém rámu nebo v bílém rámu. A jednoduše jsem schopný během 1-2 minuty udělat několik verzí, naposílat to klientovi, aby si vybral tu správnou velikost. A šli jsme do toho to vytisknout a pověsit na tu zeď finálně. Jo. Takže představte si mobilní apku, tady ji vidíte, do které vezmete svoji fotku, vezmete interiér a ukážete tu adjustaci ve správném rozměru a v tom zasazení do toho prostoru. Což si myslím, že bude v pokoronavirové době ještě důležitější než před, protože zakázek bude rozhodně míň, konkurence bude rozhodně větší a pokud vy nedokážete odprezentovat tomu zákazníkovi svoji práci, tak jednak si vás vůbec nemusí objednat. Všimnout, přesně tak. A druhá věc je, když už toho zákazníka máte, tak musíte udělat to, čemu se v angličtině krásně říká upsale, což znamená prodat mu ten produkt co nejlíp. Jo. Ono říct prodat co nejdráž zní blbě, protože to jako zní pejorativně, jako že ho chcete voškubat. Jenom o peníze. Ale o tom to není. Je to o tom, že já se velice často setkávám s tím, že ty zákazníci si neumějí představit, jak by to dobře vypadalo, kdyby to bylo ve větším formátu, když by to bylo sladěné s tím interiérem a podobně. A já si myslím, že dobrým důkazem toho, že tohle funguje, je to, co jsi říkal, a to, že tu aplikaci v tomto okamžiku víc používají umělci než fotografové. Protože v případě těch uměleckých děl, ať jsou to kresby, rytiny, whatever, vlastně ta prezentace a to zasazení do toho interiéru je možná ještě jako citlivější, jo, protože ten umělec to vlastně vytváří to dílo s tím. My fotografové máme tu výhodu, že tu fotku můžeme adjustovat 10 různýma způsobama, ten umělec má právě jeden, že jo? Přesně tak, no. To je pravda. Já vlastně jako fotograf jsem to dělal, tu aplikaci pro svoje potřeby, kdy vlastně jsem se setkával s tím, že klient chtěl po mně fotografii, já jsem měl jakoby tu touhu klientům dodávat tištěný verze fotografií, ale narážel jsem na to, že to musím složitě dělat v počítačových programech, simulovat tam rozměry, abych se trefil, abych to pak odpovídalo tomu reálu. A říkal jsem si, jak je možný, že nic takového neexistuje, tak jsem vlastně hledal v App Storeu, protože jsem více jak 10 let na Apple, tak jsem hledal v App Storeu a našel jsem nějaký 2 aplikace, které tohle to uměly, ale nesplňovaly ty moje požadavky jako na jednoduchost, na tu možnost importovat si pokoj klienta, takže jsem se vlastně pustil do toho, že vytvořím aplikaci sám a hlavní myšlenka byla zjednodušit ten proces toho, kdy to prostě 15 minut děláme ve Photoshopu, tak přijít ke klientovi, vyfotit si zeď nebo od klienta si nechat poslat mailem, vyloženě jim napsat fotku, no, vyfoťte mě fotku prostě v obyváku nad sedačkou, kam to chcete, změřte mě sedačka, kolik měří a já si vlastně tu fotku naimportuju do aplikace, zadám rozměr a už pak jednoduše jim jsem schopný simulovat, takhle bude vypadat fotka 60x40, takhle bude vypadat fotka 120x80 a jednoznačně potvrzuju,
že klienti si neumí představit tu velikost a velice často zbytečně jako tlačí na cenu dolů jenom kvůli tomu rozměru a já vím, že to nebude dobře působit. A díky té aplikaci jednoznačně se daří prodávat větší fotografie. Já musím říct, že pamatuju doby, kdy jsme dělali to, že jsme se vzorovou fotkou, jako fyzicky vyrobenou, jeli ke klientovi, no, to je pravda, ano. A pověsili jsme mu to na zeď, aby si to jako uměl fyzicky představit. Jo, pak byla fáze číslo 2, kdy se nám už nechtělo jezdit s těma velkýma fotkama, a tak jsme to vyfotili a dalo se to do toho Photoshopu, tam si člověk přepočítal ty body na té kalkulačce přesně tak, a zarámoval to tam, což je práce navíc. Určitě. A Milan byl tak šikovný, že si řekl, že ušetří práci, takže jak dlouho si programoval tu aplikaci? No ta aplikace se vyvíjí vlastně někdy od roku 2016, takže tam je nějaký 3letý už vývoj. Jo, takže když chcete ušetřit čas, tak 3 roky programujete. To můžu potvrdit. Jo. A vždycky, když máme pocit, že naprogramujeme něco a bude to strašně jednoduchý, tak to trvá měsíce. A v okamžiku, kdy si řeknete, že uděláte něco, co bude opravdu jako promyšlený, tak jsou to roky. To prostě to tak, no. Jinak není. Takže Milan vám ušetřil ty roky toho vývoje, což je dobře. Stejně tak jako my ve Freepeatu, mě to překvapilo, ale už vlastně na tom projektu pracujeme 5 let, což je neuvěřitelné. A pořád máme jako spoustu nápadů, kam by se ty věci jako mohly posouvat. A tato věc vám může ušetřit čas. A ten čas bude to, co bude rozhodovat o tom, jestli vám to ekonomicky bude fungovat nebo ne. Protože pokud strávíte 2 hodiny na tom připravovat klientovi ukázky toho, jak to bude vypadat v jeho interiéru, tak jsou to 2 hodiny, kdy jste nemohli dělat nic jiného. A je jedno, jestli byste dělali další zakázku, nebo pracovali na marketingu, nebo třeba jenom relaxovali, protože každý člověk potřebuje někdy jako odpočívat a podobně. OK, a když bychom se podívali trošku na ten biznis za tou apkou, to mě zajímá, protože my děláme něco podobného. Ty tam máš jak model předplatného, jasně, tak vlastně jednorázový nákupy v podobě těch, jak vy tomu, kredity tomu říkáte. Já nevím, proč pořád mě napadají žetony, asi je to tím, že teďko zase otevřeli Vegas, tak mě napadají žetony. Co je oblíbenější? No člověče, je to zajímavý, řekl bych, že to je tak půl na půl a skoro bych řekl, že i více převažuje systém kreditů. Já vlastně, když jsem se díval na konkurenční aplikace, který mezi tím, co to vyvíjím, tak i vznikly další, takže v tuhle chvíli jich je na trhu možná 8, tak vlastně všechny konkurenční aplikace mají systém předplatného. A za prvý, jako já osobně nemám rád ten systém jako všeobecně, jako předplatit si auto, předplatit si cokoliv jiného. Já jsem v tomhle možná jako trošku staromódní, že já si radši koupím auto a mám ho. Já si radši koupím prostě gramofonovou desku nebo něco takového. Tak to seš hodně staromódní. Pokud je to... Ono se to zase bude vracet. Ale... Už se to vrátilo. A už se to vrátilo. Už se to vrátilo a já to mám strašně rád. Ale jako upřímně řečeno, když já našim dětem řeknu gramofonová deska, tak mají pocit, že je to něco hipsterského a že to vlastně neexistuje. Okay. Pro mě jako pronajmout si hudbu je takový, jako že ji pak zase můžu ztratit, jako když nebudu platit. Mám tu potřebu jako vlastnit v uvozovkách. Nevím, ze čeho to vychází. Nicméně na základě té konkurence, která nabízí jenom vyloženě to předplatný a na základě těch mých osobních jako preferencí jsem tam vlastně vytvořil 2 ty modely, takže ten zákazník, který si koupí tu aplikaci, ten uživatel vlastně, který si koupí tu aplikaci, tak s tou koupí aplikace má 30 zdí standardně, který může hnedka používat, může importovat od klienta fotky, může vyfotit přímo u klienta ty fotky. Tahle všechna funkčnost je v základu a vlastně to rozšíření přes ty in-app purchases, což je ten model dokupování, jsou 2 verze, buď měsíční, roční báze, nebo celoživotní. A to je vlastně, že si to koupí a mají ke všem pokojům, v tuhle chvíli tam je vlastně 100 plus 9 pokojů už, protože se už začaly přidávat, tak mají přístup okamžitě, anebo mají možnost, že si koupí kredity a jeden kreditor rovná se 1 pokoj, takže si vlastně koupí třeba balík 10 kreditů.
nakoupí si 10 konkrétních pokojů, který potřebují pro své využívání a ty mají vlastně taky jako v rámci už jako lifetime, takže když tu aplikaci smažou, stáhnou si ji znova, tak tam tak můžou kliknout na restore a natáhnou se jim znova. Takže si musí dávat pozor, aby si neumřel typ, že je to tvůj lifetime, že? Tak, přesně tak. Ale je to zajímavý, jako ten model opravdu je půl na půl a řekl bych, že i víc kredity. Hele, já to můžu potvrdit tím, že Freepee to děláme o trošku díl než ty, nebo je na trhu díl. Tak úplně na začátku, když jsme začínali, tak jasně dominovali jednorázový nákupy. Lidi neznali předplatný a byli k němu velice nedůvěřiví. Když jsme byli na prvním veletrhu ve Spojených státech, tak první otázka vždycky byla: a musím vám platit předplatný? A když jsme řekli ne, nemusíte, tak se s náma ty lidi začali bavit. Potom nastala vlna toho, že si lidi zvykli na předplatný. Díky Netflixu, díky Appleu a podobným věcem. A nám se z modelu, kdy to bylo 9 single nákupů na jedno předplatný, se nám to přelilo zhruba na půl. A poslední tak rok zase pozoruju to, že lidi už začínají zjišťovat, že do toho předplatného lejou obrovský peníze. A začínají přemýšlet nad tím, za co teda chtějí platit předplatným. A zase nám začíná ubejvat těch předplatných a přibývat těch jednorázových nákupů. Jo, takže ta vlna už podle mě jako trošičku opadá. A já to vidím na sobě. Jo. Jsem člověk, který je ochotný zaplatit opravdu jako nemalý věci za technologie, protože mě baví. Jasně. A když si uvědomím, že platíme HBO+, že mám Apple TV+, že máme Netflix a děti za mnou přišly, že by to chtělo Disneyho, teď nemyslím tamhle daníka, ale jako reální děti, tak jsem už se tak jako trošku cukal. Takže mám podobnou zkušenost a myslím si, že je velmi dobře, že tam máte obě dvě ty možnosti, protože vlastně pokud mi jde o to prezentovat jenom klientovi, tak to předplatný tolik smysl nedává. Že? V okamžiku, kdy to chci prezentovat navenek, což znamená to svoje portfolio nechci postavit jenom na těch fotkách, ale chci ty fotky ukázat jako umělecký dílo, tak pak ty různý interiéry mi pomáhají prezentovat tu fotku v různých podobách a pak mi to předplatný dává jako větší smysl. Jednoznačně. Já bych řekl, že jako předplatný používají lidi, kteří potřebují prodat velké množství těch fotografií, takže potřebují mít i diverzifikovanou tu různorodost v modrém pokoji, v zeleném, v bílém a tak dále. A naopak bych řekl, že třeba i umělci, malíři obrazů, stává se mi, že někteří umělci malují jenom malý obrazy, třeba 20x20 a tak vyloženě ty jdou systémem kreditu, kde si koupí kredity a koupí si ty malý, jakoby to nejsou pokoje, to jsou třeba vyfocený, jako je takhle polička zdí, kusy zdí a tak jdou tímhletím směrem. Jasně. Hele, z tvýho pohledu je ta aplikace jako relevantní biznis? Co pro tebe je teď hlavní příjem? Je to focení, jsou to nějaké úplně jiné aktivity, nebo už ta apka jako přináší peníze, které jsou jako relevantní pro život? Teď se neptám, jestli se ti vrátily ty roky investované do toho vývoje. Jo? Jasně. To tak nějak jako všichni tušíme, že to se jako stává jenom u jednorožců. Já musím říct, že vlastně jak se tak nějak říká, že 3 roky se vždycky ten biznis staví na nohy, tak v tuhle chvíli vlastně to je už více jak 3 roky, kdy to je na trhu a musím říct, že to je schopný žít samo vlastním životem a je schopný to nahrazovat jako zdroj příjmu, konkrétně třeba teďka v rámci toho focení, co vypadlo, tak je schopný to nahrazovat zdroj příjmu jako pro mě, jako pro rodinu a já furt věřím tomu, že to má jako větší potenciál, protože to je vlastně nasazený jako po celém světě. Hele, já absolutně můžu potvrdit ty 3 roky. No. Když jsme ještě chodili na veletrhy, tak první rok ty lidi ten stánek v zásadě obcházeli obloukem, protože nás neznali. A upřímně, když já jedu na veletrh a vidím tam nějaký Číňany, Ukrajince, whatever, a neznám je, tak ta nedůvěra je tam velká. Druhý rok k nám začali chodit ty nejodvážnější a říkali, jo, loni jsem vás tady viděl, cože vy to vlastně jako děláte? A třetí rok nás začali ty lidi brát jakoby vážně a začali říkat paráda, takže máte něco novýho? A jak jde biznis? A jako mohli bychom nějak spolupracovat? Takže jakoby to, že startup se objeví na trhu, je strašně fajn, ale pokud za ním není někdo
typu Elona Muska, tak prostě je potřeba určitý čas a určitá historie, než ty lidi si na to zvyknou a než to začnou brát jako nějakým způsobem jako reálně vážně. A co je strašně zvláštní a mě to strašně překvapilo a příjemně, bylo to, že vlastně my děláme Freepito, což jsou cestovatelský průvodci pro fotografy po světě a po České republice. Naštěstí pro Českou republiku máme 8 jako lokalit, takže to je docela fajn. Přesto jsem si říkal, dobře, tak v tomhle okamžiku, když je tady koronavirus a všechno je zakázaný, tak ta aplikace se úplně zastaví. Lidi nemůžou cestovat, tak jako nemají konec. Důvod. Jo. Nemají důvod je to vidět na fotografické branži obecně, kde se propadly prodeje techniky o 60 až 90% podle segmentů. Je to vidět na cestování, kde samozřejmě se zastavilo úplně všechno, protože prostě se zavřely hranice. Přesto nám ta aplikace pořád nějakým způsobem funguje a ty lidi plánujou ty věci a tím pádem jako pořád ta komunita je živá, což mě strašně příjemně překvapilo. V tomhle okamžiku ty máš jaký globální rozložení té klientely? Máš nějaký země, kde seš jako nejpopulárnější? No tak jednoznačně v rámci popularity je Amerika. To je asi daný tím trhem, kde prostě Apple vede a ty lidi jsou zvyklí kupovat apky. Takže když se dívám jako na teritoriální rozdělení uživatelů aplikace, tak jednoznačně Amerika, Kanada a hned za ní potom je Austrálie, Velká Británie, Norsko i ty Asii tam nemáš? státy. Asie tam není nějak extra. Nás to překvapilo, jako my jsme samozřejmě začali nejúspěšněji Česká republika a Spojené státy, protože v České republice jsme uměli marketing a státy jsou obrovský trh. Jasně. Ale postupně jsme se dostali do situace, že máme třeba 20% uživatelů v Asii, kde jsme nikdy žádný marketing jako nedělali. Jednou o nás psali nějaký Hong Kong News, teda vůbec nevím, kde k nám přišli. A jako jinak nevím o tom, že by tam někdy nějaký marketing byl. Tak to je zvláštní, to je zajímavý. Což znamená, že asi ten prodej těch fyzických produktů v té Asii není tak atraktivní, anebo se ještě o té aplikaci nedozvěděli. Ještě se tolik neví. Zajímavý. Hele, já jsem strašně rád, že jsi přišel a že jsme se tady mohli takhle jako popovídat. Rád bych na vás apeloval, pokud se živíte fotografií, abyste zkusili využít ten čas, kdy těch zakázek je málo, k tomu, abyste se zamysleli nad tím, jak ten svůj biznis přizpůsobit, jak ho udělat tak, aby jako odpovídal těm změnám, které přicházejí. Protože já si myslím, že jsme na začátku těch změn, že to není jako, že teďko skončí omezení a všichni začneme dělat to, co jsme dělali tím způsobem, jak jsme to dělali a v tom objemu, v kterém jsme to dělali. A ty z nás, kdo budou připraveni jakoby k tomu přistupovat jinak, jiným způsobem se prezentovat, nabízet jiný typy produktů, tak ty budou mít výrazně větší šanci na to uspět a přežít. Takže my se snažíme nabízet fotografům tu možnost neprodávat jednotlivé fotky, ale prodávat k tomu i to know-how, ten příběh. Ty zase pomáháš fotografům prodávat ty fotky jiným způsobem a pokud si dneska někdo stěžuje na to, že je strašný, že se prodávají fotky ve fotobance za $1, což je pravda, existují takové fotobanky, tak prosím vás, nikdo vás nenutí prodávat vaše fotky za $1 přes fotobanky. Jo, pokud chcete, tak můžete prodat jednu fotku za rok, za $1 000 000 a je to good business, anebo můžete prodat 1 000 000 fotek za $1 a je to stejně dobrý business. Jo? Takže najděte se tam, kde jste a můžete jít přes objem, přes fotobanky, anebo můžete jít přes krásný velký tisky jednotlivým konkrétním klientům, který znáte. A pokud to vyhovuje tomu, co fotíte a jak to vnitřně cítíte, tak to jde. Ale musíte umět najít ty správný klienty a musíte je umět oslovit. A aplikace, jako je tvoje, vám v tom můžou pomoct. Jo, je to tak, no. Je to tak. No. Mě ještě napadá jenom k těm veletrhům. Myslíš si, že to je důležitý, jakoby s takovým startupem na ten veletrh jet a ukázat se v dnešní době? Hele, je to strašně zvláštní. My jsme byli na Fotokyně, která bývala v té době jakoby největší evropská akce a nejvýznamnější. Dostali jsme se tam do nějakého startupového výběru, takže ty náklady byly relativně malý. To bylo fajn a jde to.
Pořád mi jako z Kolína nad Rýnem píšou, jestli bychom se jako nezúčastnili. Takže jako hledají ty startupy a když se nenecháte vycukat první nabídkou, tak to můžete mít skoro zadarmo. Jasně. No, samozřejmě musíte tam dojet, ty lidi tam musí bydlet, musí tam být lidi a tak dále, ale jako ten prostor samotný, tu prezentaci můžete mít skoro zadarmo. A musím říct, že tam ten přínos jsme skoro neviděli. Ale když jsme byli na veletrzích ve státech, my jsme byli 3krát na Photoplus v New Yorku, tak když jsme tam byli první rok, tak jsme to vůbec neuměli. A přesto jsme měli skoro 800 nových uživatelů během 2 dnů, což bylo hezký číslo. Super. A druhý a třetí rok už jsme se asi uměli trošku přizpůsobit tomu, co ty lidi očekávají. A zároveň už jsme nebyli ty nováčci, takže ta ochota jakoby vstřebávat byla větší. A měli jsme třeba nových uživatelů 300-400, ale všechny platící. A to bylo zajímavé a díky tomu se nám podařilo udělat i trošičku kontaktů do médií. Tam teda musím říct, že jsem očekával, že ten úspěch bude mnohem větší a nebyl. A na druhou stranu, nevím, jakou máš zkušenost ty, ale když o nás napsali i hodně velký fotografický servery, tak ten dopad byl strašně malej, protože těch informací tam vychází obrovské množství, ty lidi jsou zahlcený, tak člověk by čekal, že když o tobě napíše, já nevím, DP Review, tak se svýma 50 nebo 70 milionama čtenářů, takže tam ten den budeš mít jako milion nových uživatelů. A tak nic takového se nestane. No, je to zajímavý, no. Je to zajímavý, setkám se se stejným jako fungováním. My jsme udělali zkušenost, že když tu naší aplikaci představil třeba Brandon Van Son, který v té době měl, nevím, 80 000 subscriberů na YouTube, tak ten dopad byl mnohem větší, než když o tom napsalo médium, který má 50 milionů. Protože to médium dneska už je vlastně jako anonymní. Jo, prostě to, že o tobě napíše něco i dnes, je sice hezký, ale kdo bere vážně i dnes. Jo. Jasně, no. Ta důvěra tam je malá. Když ti něco odprezentuje člověk, kterýmu věříš, u kterého víš, že má podobné potřeby, stejný pohled na svět, a tak je tam mnohem větší šance, že si řekneš, dobře, to dává smysl. Já tomu věnuju ten čas. Jednoznačně. A pak i jakoby výrazně menší influencer z mojí zkušenosti u toho našeho produktu přinese víc jakoby reálných zákazníků než ty velký tradiční média. Mám stejnou zkušenost. No a jako upřímně řečeno, u těch výstav já bych se dneska už jako nesoustředil na ty média a na tu výstavu samotnou, ale použil bych tu výstavu jako příležitost nacházet ty kontakty, ty influencery, ty lidi, který to zaujme. Mě shodou okolností předevčírem posílal kolega strašně krásnou přednášku, člověka, jehož jméno jsem si nezapamatoval, který říkal, že vlastně to rozdělení té společnosti je vždycky stejný. Jo? Dole máš nějakých 5-10% těch nadšenců, těch early buyers, inovátoři, který prostě jdou po všem novým a jsou strašně nadšený. Na konci máš jako 10% těch, co jsou a priori negativní úplně ke všemu. To jsou ty, co jdou úplně poslední jenom v případě, že už to jako jinak nejde. A mezi tím je obrovská masa, která jde ještě jako rozdělit. Ale to jsou lidi, který vlastně nikdy nepřesvědčíš. Oni musí dojít k tomu, že chtějí sami. A pokud chceš dělat marketing, který bude úspěšný, tak vlastně nemá smysl oslovovat těch 10%, to je jasný. Jasně. A to bys musel prodávat rohlíky, aby oni je museli koupit každý ráno. A v zásadě nemá smysl oslovovat tu masu, protože ona nikdy nepůjde v tom prvním prodeji. V tom prvním grádu. Má smysl pracovat s těma 10% těch nadšenců, který se vlastně stanou tvýma ambasadorama a postupně to začnou šířit do té masy kolem. A tohle mi dává velký smysl. Jo, a musím potvrdit, že to funguje. Že stačí opravdu na Instagramu, aby jedna umělkyně, která má třeba 40 000 followerů, zmínila ve story, ve videu, jenom že používá naši aplikaci a okamžitě druhý den to je vidět na počtu zobrazení té aplikace, kolik lidí to hledalo. Takže mám stejnou zkušenost. Takže tak, berte to jako inspiraci. Samozřejmě nemusíte mít mobilní apku, můžete fotit zajímavý typ fotek, můžete dělat cokoliv jiného.
můžete prodávat presety, taky jako zajímavý biznis a podobné věci. Zkuste se najít a pokud máte nějaký zajímavý produkt, tak klidně napište dolů do komentářů, včetně odkazů. Jsme taková otevřená komunita, třeba to bude zajímavý. My jsme se s Milanem dohodli, že vybere 10 nejzajímavějších komentářů pod tímhle videem a věnuje vám kredity, abyste si mohli vyzkoušet i ty věci, které jsou za tím paywallem. Jasně. Na druhou stranu všichni si můžete vyzkoušet tu otevřenou část, stejně tak, jako si můžete vyzkoušet Freepito. A my zase vybereme 10 nejzajímavějších komentářů za nás a věnujeme 3měsíční předplatný Freepita. Takže pokud budete komentovat, ať už vaše zkušenosti s tím, jak vnímáte změny na fotografickém trhu, jak vnímáte ty naše produkty, případně svoje produkty, tak můžete získat takovýhle zajímavý bonus. Jo, super nabídka. Mějte se krásně a my se příště budeme těšit. Ahoj. Tak čau.